A posunit, aby se postali, že teď už přichází chvíle, kdy budeme zdát chválu našeho pána Ježíši Kristu. Zdejte chválu v duších svých sil, že on jediný je hoden naší chválu. Nebojte se, si ho svou stranu, nedívejte se na svého souseda, slyšte jeho pána a dejte mu všechno. Oslavte Rosé, oslavte Rosé,
se končí, že nic nemůže jít dál. Já vzdám svou chválu ze všech sil, znám Ježíši si pán. Když všechno vypadá, že končí, že nic nemůže jít dál. Já vzdám svou chválu ze všech sil, znám Ježíši si pán. Všechno vypadá, že končí, že nic nemůže jít dál. Já vzdám svou chválu ze všech sil, znám Ježíši si pán. Všechno vypadá, že končí, že nic nemůže jít dál. Já vzdám svou chválu ze všech sil, znám Ježíši si pán. Yeah.
poznat, jak moc ho milujete. Že on nás miluje svou přehnanou láskou. Nebojte se mu odezdat. Odezdat všechno, co vám vyváze. On vás ve mně bez náruší. Obvíme vás.
den, za tento den stišení, za tento den naděje, za tento den Boží slávy. Sešli jsme se a tady a před tvojí tváří, protože ty jsi světlo našeho života. Prosíme tě, aby jsi já vedl naše kroky. Pomáhej nám a žít a naše životy v tvojí blízkosti. Dej nám schopnost žít na tvojí blízkosti. Dej nám moudrost žít v tvé blízkosti. Dej nám moc žít v tvé blízkosti. O, drahý Otče, my vyznáváme, že nikdo není jako ty a že všechno je možné a pro tebe, že je všechno to, na co už jsme dávno rezignovali a co nevidíme a našima očima, že to všechno je u tebe, že je všechno požehnání a k nám přichází od tebe a skrze tebe a že kdyby už nebylo nic, ty jsi a všechno. Požádám služebníky, kdo mají na starost tuto službu, aby přišli dopředu.
To je moje téma, ok? Tak je, podíváme se do Božího slova. První list Petrův. První list Petrův, 5. kapitola, 8 a 9. Budeme číst společně. Pán má dobré slovo pro každého člověka. My, každý člověk, máme jinou situaci, jiné požádky, ale Boží slovo, Bůh skrze Boží slovo, každému říká nějaké konkrétní slovo. Tak, počíváme se do první list Petrův, 5. kapitola, 8 a 9. Kdo nemá Bibli, kusí to. Máme tam udělat nějaké Bibli. Tak to je dobrá investice. Tak, budeme číst knihy společně, ty nemáš? Páta kapitola. Ticho tady bude. 8 a 9. Budeme všichni společně nahlas, aby někdo, aby lidi, kteří nemají Bibli, aby mohli to slyšet. Je, tak je. Teď. Tak, já vám přečtu taky, ještě jednu. Buďte slíhliví, buďte děli, váš protivník, ďábel, obchází jako lev, lvůci a hledá, koho by povolčil. To je Boží slovo. A tepřete se mu a zakotvení ve víře, buďte pevní ve víře, jinak každý může mít nějaký problém. A pamatujte, že váš bratr po celém světě, všude, kvůli tomu, po celé historii, prochází tímž utrpením jako vy. Takže můžeme vyhrát, můžeme prohrát. Takže vyhráme, tak nebudeme tak prohodně těžkosti, ale můžeme mít možná trošku, ale když prohráme, třeba bude, může být v našem životě větší problém. Ale Bůh to nechce. Bůh chce, aby jeho děti, vy, já, každý, individuálně, abychom zvítězili nad ďáblem. Je to tak? To je Boží pravda, je to jasný. A proto dnešní téma je přenese ďáblu. A když Bůh stvoril všechno, já vám řeknu krátce, jak Bůh stvoril. Teďku my máme tady viditelný svět. Ale předtím, než Bůh stvoril viditelný svět, Bůh stvoril neviditelný svět. Můžeme jako používat slovo, že nebesa, to by bylo používat. To neslyšíš ve škole, v firmě, jedině ve zboru můžeš to slyšet. To je zajímavé. A že Bůh stvoril neviditelný svět a potom stvoril duchovní bytosti, to jsou anděle. Nevidíme je naši vlastní očima, protože oni jsou duchové, nejsou viditelní, ale to neznamená nejsou. Třeba někdo říká, že musíme vidět všechno na vlastní oči, ale to není pravda. Že vítr, můžeš ho vidět? Ne. Taky třeba tady v tomto sále je tolik signálů. Vodafone, já jsem měl Vodafone předtím, ale našem bytě bylo to špatný signál pořád, tak jsem změnil. Je teďku mám O2. A je, já jsem nedostal žádný peníze od O2. Nemyslíte, že se mi špatně. A je, tolik signálů tam.
ale nevidíme je. Anděle jsou, nevidíme je na vlastní očima, protože oni jsou duchové. Bůh tak to stvoril. A potom mu stvoril, vidíte li jsme, co my vidíme, tečku vesmír a pro ostatní věci a potom lidi. Ty jsi stvoreni. Kdo to stvoril? Bůh. Bůh je stvoritel. Bůh tak to stvoril. A když Bůh stvoril to a anděle, člověku i andělu taky dal svobodnou vůli. Svobodnou vůli. Minule já jsem vám řekl, že o tom, když jste mluvil o disciplině, když Bůh nám dal svobodnou vůli, to znamená, že potřebujeme být disciplinováni, abychom používali tuto svobodnou vůli správně. Když člověk není disciplinovaný, může to používat špatně, a potom dopadne špatně. A anděle taky. Bible to píše jasně. Ta svobodnou vůli a Bůh dal andělu. Bylo to pořádku, Bible píše, je. Na svých cestách si byl bez úhony ode dne tvého stvoření. Anděle byli bez úhony, bylo to pořádku, ale až potom něco se stalo. Tak proto špatní anděle byli svržen tady na zemi, na zem svržen, na zem tady a dobrý anděle jsou na nebesa, taky třeba přichází sem, nám pomáhá. Bible píše, že ďábel, teďko budu mluvit o ďáblu. Já o ďáblu. Je. To ďábel, on byl stvořený. Bez úhony. Bylo to všechno v pořádku. Ale Bible píše, že jednou dne on nepoužíval svou svobodnou vůli správně. Proto on a jeho anděle byli svrženi. A potom oni jsou tady na zemi. Ale nebojte se. Ale musíme to vědět jasně. Bible píše, že tyto ďábel, on byl pyšný. On byl pyšný. Bible píše, že jednou dne srdci si řekl, on sám srdci řekl, vystoupím na nebesa, vyvýším svůj trůn nad Boží hvězdy. A ta pícha začala fungovat jeho srdci. Proto on padl. A proto Bible píše, že on byl svorený, který měl srdci píchu. A Bible píše, že pícha přechází pád. Přísloví 16:18. Vidíte? Jaký obraz? Tak to bude dál také. Pícha přechází pád. Přechází pád. Pícha jde první, a potom druhý pád. A potom domyslivost klopitnutí. Přísloví 16:18. A potom myslí někdo, že je něco a přitom není nic, kláme sám sebe. Galackým 6, tam píše. A
domyslivost. Bible píše takovou, dá se to hledat to slovnit, je arogance a taky je si myslí, že sám je moc důležit tím. Já když trochu. Ano, trochu, před bojem my všichni jsme důležití, je to tak. Ale my si začneme dávat hodně důraz na sebe, už to je něco jiného do Bible. A proto, že on padl. Bible píše, že on byl ten, který byl pyšný. Většinu pád začíná z pichu. Když člověk, je tam velký rozdíl mezi lidma, který udělá chybu. Ano, to my každý uděláme někdy chybu. Sválně, nesválně. Někdy to, kdo není, kdo je tady dokonální. Je to tak? Ale je rozdíl člověkem, kdo udělá chybu a potom zase se naučí a jde dál, a člověkem, který je pyšný. A to je velký rozdíl. A potom Bible píše, že ďábel je ten, který opustil své místo. List Judův, 1.6 tam píše, je také anděli, kteří si nezachovali své vznešené postavení, ale opustili určené místo, když Bůh stvoril anděle, každému dal nějaké místo, nějaký úkol. Trvá. My, člověk, taky máme nějaké místo. Máma je máma, máma není táta, a táta není máma, a táta je táta. Učitel je učitel, učitel není já, je to tak? Má nějaké to, nějaké místo to. A firmě, třeba společnosti, doma, všude, ve svůr taky. Bůh takto všechno to ustanovil. A toto, když Bůh stvoril anděle, taky dal každému andělu místo. A pak Bible píše, že o nějakým působem to, protože myslím, že když to všechno začíná z píchu, když člověk je nebo jako anděle to pyšný, už hledá něco jiného. A potom proto opustí svoje místo. Tak. A potom Bible píše, že ďábel je pokuštěl. Pokuštěl. To se nás týká hodně. Píšteš Matouš 4. kapitola, když Ježíš byl vyveden Duchem svatým na pouš, a potom byl hladový. Bible píše, Matouš 4.3 píše, tu přistoupil pokuštěl a řekl mu. Ďábel, Bible jasně píše, ďábel je pokuštěl. A pokuštěl co dělá? Pokuší. Lhář co dělá? Lže. Bible píše, že ďábel je pokuste a pokuší koho? Nás. Protože už on už poznal, že proti Bohu už nebude dělat nic. A potom co? Jeho děti. Neviděli jste nějaké firmy, kde? Firmě, že já jsem, protože já mám takový firmy, my mám džáje, že když táta neposlouchá, dej mi peníze, a nebo musíš s námi spolupracovat, až on odmítá, už to já neodtělám,
Možná před 10 lety já jsem to udělal, ale teďku neči. Potom čo dělá? Mafiáni. Unese koho? Jeho děti. A potom ďábla. Co dělá? Už pokouší člověka přímo, to je taky těžký a tak můžeme tak bojovat, ale když taky dospělí jako rodiče, víte, už si někdo útočí vaše děti, to vás hodně volí. Možná ještě víc volí. Je to tak? Protože my jsme tak rodiče. Je to tak. Proto ďábel taky, když pozná, že on už nemůže dělat nic s Bohem, s Ježíšem, a potom on začal pokušit jeho děti. A jeho děti jsou kdo? Ty a já. Tato proto, když je ďábel je pokuštěl. Job první kapitola tam píše. Pán si je Satana, to je jako ďábel, to Satan, to je jiné jméno, ale to stejná osoba. Pán se Satana zeptal, odkud přicházíš? Satan pánu odpověděl, přicházel jsem zemi křížem krážem. On nesedí doma, já nevím, kde je jeho domov. Adresa Budenečka 2, já nevím. To je můj domov, to není jeho domov. Víš, on přijde, já ho kopnu. Já jeho adresu já neznám, ale on nesedí v jedné místě. Bible píše, pokušte, možná ty zůstaneš v jedné místě, ale on přichází a odchází. A jde tam, a tam, tam. Tam píše takto. A potom Ježíš také pokouše. A potom, co jsme četli dneska, první list Petru, je buďte skrytliví a buďte dělí pozor. Buďte pozorní. Bible píše, je váš protivník. Ďábel obchází, přichází, odchází, tam jde, hledá, nesedí v jedné místě, nemůže to jako jedno, jestli kde je, dítě, nebo dospěl, možná někdo může, když jsi jako je trošku malý, já jsem dítě, možná on má nade mnou slitování, ne, on nemá. Možná ještě víc, protože on malička chce on utočit. Ještě proto, když děti, já jsem malá, tak proto možná on nemá zájem o mě. To je velký omyl. Možná někdo říká, já jsem už starší, třeba 60 nebo 70, už já mám pár let, tady na zemi. Je mu to jedno. Já to je ďábel, tak. Proto on ďábel obchází jako lev, lvouci. Víte, že jako hladový lev nezůstane v jedné místě. Hleda! A tak proto koho by pohltil? Tak proto, když mi to přemyslíme, že náš křesťanský život tady na zemi. Nebo i když člověk ještě zatím nepozná Ježíše za svého pána spasitele, nevěřícími mluvíme, stejně pro něho taky, že náš život tady na zemi je duchovní boj. Duchovní boj. To je realita. Nikdo není výjimka. Já taky. Kdokoliv. A proto je jako my myslíme, že náš život, tady křesťanský život, je duchovní boj.
tam taky Bible píše Jan 10, 10 píše, že zloděj přichází, to mluví teď o gánu ďáblovi, zloděj, a přichází, aby jen krádl, ďábel ničil, to je jeho cíl. A potom Efeským 6. kapitola tam píše, že nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům. Lidi my se mluvíme, protože my jsme oběti ďábla. On to nás používá, abychom se pohádali, abychom se zvolnili. Aby byl člověk hlupý. Tak. Tak proto, proti, ale náš bůh je proti mocnostem, sílám, všemu, co ovládá tento věk tmy. A proti nadělský duchům zla. To píše. Proto máme být pozorní a máme se modlit a být na plín Duchem Svatý stále. Ne, včera jsem byl na plín, včera jsem měl dobrý čas, ne, ale každý den pořád. Nepřemyslí, já jsem výjimka, nikdo není. Třeba v křesťanské historii je tolik bodí i muži a oni padli. Bodí nám ještě víc utočí. Tak proto jeho cíl, ďáblový cíl, je náš pád. Tvůj pád, můj pád. Pád naše bratra, pád naše sestry. To je jeho cíl. Potom on má strategie, je aby on třeba nás dostal, on udělá nějaký plán. To nejde jako třeba jeden duchy, tak proto to je jeho strategie, jak to udělá. Je tam různě nějaké jeho strategie, ale dneska já jenom pár věcí řeknu vám, abychom si dali pozor na to. Taky třeba jako lidi, kteří žijí tady Čecha, nemyslíte, že já jsem jako protože já jsem Poléč a potom já vám řeknu, já jsem skoro Čech. Tak jako tvůj bratr, víš, nemyslíš, že to jako já jsem někdo jiný a z venku. Ano, svoje, já jsem přišel z venku, ale už tady 18 let skoro. Tak to už si nedělají. Tady už ani 18 nejsou tady děti. Já jsem děl tady čeká víc než ty, víš? Tak, a proto také, jeho, okay, to je jeho strategie. Já jsem nedávno četl, dělím aby nějaký článek, tady píše, jako, kolik alkoholu policisté tolerují. Takové nějaký článek, jste četli? Já. Ano, to už má dáje, tak na tím máš čále, Luboš. Já jsem četl tuto takový článek, ne, Čecha. Zákon se změní pořád, ne? Je tak, protože situace. Tak, já vám řeknu krátce, je, protože tu alkoholu to není naš téma, ne? Tak je. Kolik alkoholu policisté tolerují? Ani kapku Česko, Estonsko, Maďarsko, Rumunsko. Nedávno jsem byl. Ani kapku. Já vím. A to je dobře. A potom, ale nějaké zajímavé, že nějaké jiné zemi mají nějaké tak trošku jiný zákon. No podle toho, to je jejich zákon, protože lidi jsou jiní, její tradice jsou jiní, tak. A 0,2 promile, jednu, 10 stupně pivo, Norsko, Polsko, Slovensko, a Švédsko. A 0,4, 2,
Piva, ne? Už máš chud, tak? Nebo tak? Tak. Belgie, Bodna, Bulgarsko, Červená, a tak Německo a tak dále, Francie, tak. A potom to bylo to moc zajímavé, že Velká Británie, to skoro není možný, Velká Británie, 0,8 promile. Tyjo! A tady píše proto, Češi společně s Maďari, Estonci, Rumuniči, jedné z malé evropské zemi, kde musí být člověk za volantem úplně čistý. Správně. Správně. A tady píše, naopak, nejtolerantnější jsou k alkoholu Velké Británie, Irsku a Malce. Proč já mluvím? Víte, že proč? Proč tady Čeká má takový zákon? Proč? Proč? Proč právě oni vytvořili ten zákon? Když člověk pije víno nebo čokoliv, a potom lidi, proč je problém? Protože alkohol, drogy a tlumí náš myšlení, náš rozum a citlivost. Je to tak? Třeba ty myslíš, že já jsem poradku, každý říká, já jsem poradku. Já jsem nyní, třeba, já jsem zdravý, někdo všichni to říkají. Ale je, když člověk pije alkohol a bere drogy, on ztrácí nějakou sílu, aby mohl posuzovat situaci správně. Proto třeba, tak ty myslíš trošku jinak, ale auto jde někam jinak. To je taky strategie ďábla. On nás zná velice dobře, on je chytrý. On vyjde na nějaké místa, kde jsi moc silný. On ví, ale on ví, kde na nějaké místo, kde jsi moc slavý. On zná tvé minulosti taky. On ví, že ty jsi od malička zranění, odmítnutí. A my to není jako novinka, je to české, to samozřejmě po celém světě, ale teď mluvíme třeba o situaci Čecha, kde děti vyrostly bez táty a rodičů a potom lidi, samozřejmě žádná rodina není dokonalná, ale je to ta fakt. Když chceme z toho se dostat ven, musíme diagnozovat sám sebe správně. Protože to, pán má všechno dobré věci pro nás. On má veškeré bohatství, zaslíbení. Všechno je dobré. Tak ty a já, my všichni, musíme růst poznat situace a s Bohem spolupracovat. Tak proto, víš, že a jeho strategie, jeden z ní jeho strategie je tlumí tvůj rozum nějaké oblasti a nějaké místa, abyste necítil nic. To mě na jako člověk, to je nic, co je problém? Jako člověk se cítil takto. A tím pádem třeba on pracuje dál, kousek dál. To je jeho strategie. On ne, třeba přichází k nám s mečem, a potom všichni říká, a potom všichni utíkají do záhrady. Ale třeba, víte, slyšeli jste takové nějaké experimentální nějaké slovo, že
tu džába, džába, he? Džába, džába, znáte? Džáví, ano. Džába, ok, džáví. Tak, když je to džába, tam je tam nějaké varíci, varíci jako vodu, to dá, on skočí rychle ven. Alež nechá ve vodě, pomaličku, ohřívá, on se nečistí, trošku, ale, a potom, ale on nedělá nic. Nečetli jste takový, chceli jste, ne? Vy jste inteligentní lidi. To je podobný jako strategie diabla. V našem životě. Někdy třeba my nevíme, jestli je to, ale to takto pracuje. Proto je, aby člověk, my, jeho děti, a ne cítil nic na to a pokračoval tak, a potom třeba on žil třeba padl do jámy a končil špatně. Proto já vám třeba, já jsem vám řekl, že já jsem s vás jeden z ní. Proto také, když dneska teďko trošku mluvím, ne, myslíte si, že já vás karám, nebo já chci třeba vás uradit, to ne, ale moje zodpovědnost je, potřebuji vám říct, proto to říkám, také ne, myslíte si, jak špatně. Tady České republice, já mám třeba na vlastní kůži rodině nějaké zkušenosti, když já jsem třeba někdo, to já nebudu po jménu a jeho jménu, je, ale byl jsem jako třeba šokovaný, když jsem slyšel. Třeba jako nějaká organizace, firma nebo někdo, když je šéf a potom má sekretárku, většinou jako žena, automaticky lidi myslí, že mezi nimi mají poměr. Je to lidský, ne? Tak je takové myšlení. Protože já vím, já tomu rozumím, jak to trvalo. Slyšte, mladí nebo starší, jakou představu vy máte? Většinou třeba lidi mají představu, že oni nejsou ještě manželé, ale žijou společně a potom dělají, co oni chtějí. Já vím, že to, protože to je teď současně situace České republiky, to společnost. Je to tak? Samozřejmě já neříkám třeba jenom, to je jediná země, to po celém světě, to tak, ale teď mluvím tady, kde my žijeme. A je tak, to proto bez manželské smluvy žije, to je jako automaticky to. V tomto prostředí my žijeme. Taky to dělá možná třeba, já neznám vaši minulosti, ale možná vy jste to dělali takový. Ale to pořádku, když to bylo minulé. Ale Kristu Ježíši máme žít jinak. Amen. Ano, třeba to bylo tak. Co máme dělat? To pan to ví. Ale Kristu Ježíši, náš život, má být úplně jiná. Tam má být změna naše mysli, našem životě. Proto třeba mezi námi, třeba jako takové věci, jsou ještě naše děti, jako bojuješ s tím, já tě povuzuju, abyste to končili. A potom, když ty se modlíš, podáváš o pomoc od Boha, on ti pomáhá. Tak to nekončí takto.
Teď žiješ s někým, kdo to bez mě, to ne tam končí. Jeho cíl, Jarlovi cíl, je úplně chce likvidovat tebe. To je jen možná začátek. A nejenom třeba tvůj život, ty máš taky zupovědno za další generaci, tvé děti a vnučata, tak oni dostávají od tebe takové nějaké vliv a pokračuje dál. Proto Bible píše, Bible ne úplně takovým smyslu jako nevysvětlí, ale Bible píše, že jako proto generační prokletí, generační prokletí. Existuje. Je to tak. Proto on taky může, takový lidi může říct. Podívej se na ostatní lidi. Všichni to dělají, protože já jako člověk rozumím tvůj pocit. Ale i když celý svět točí jiným směrem, jako Boží dítě, Boží děti, máme se učit žít jinak. Co ty myslíš, to je děti dostane. A potom je děti taky dostane. A potom to tak to pokračuje. A to je jako ďáblová taktika. Proto já jsem viděl na vlastní oči do dneska, když ďábel chce likvidovat svůj, to víte, že ďábel je ten, který chce likvidovat křesťanské svory. Já jsem viděl na vlastní oči tolikrát, a taky třeba každý den něco slyším od tohoto světa, od jiného svenku, že skandál. A rodinným působem. Já myslím si, že to se nestalo za jeden den. To pokračovalo dlouhodobě své myslí a dlouhodobě. A potom jednoho dne to se stane. Protože to bylo to ďáblova taktika. Tlumí člověk, naši rozum, naši myšlení, naši pocity, citlivost. A potom třeba každý může samozřejmě říká jako výmluvu, že je třeba protože. Když hledáš jako výmluvu, vždycky najdeš. Ale je máme, já jsem třeba minulý týden byl jsem v Polsku, a měli jsme dobrý seminár, a on ten hlavní jsem ho pozval na to Polska. On je jako Američan, on je misionár, dlouhodobě tam v Německu, jeho žena je Němka, a on zakládá svůj, a tak my jsme měli dobrý seminár. A on mluvil, a jsem tady napsal. Taky třeba Německo, to je taky, já neříkám třeba jako jenom Česká republika. No to se děje všude, protože ďábel nemá hranici, on nemá občanství. Nikdo jeho občanství nebo pas nekontroluje. Volně on neplatí za benzín, on cestuje všude. A je, on mi řekl, oni udělali nějaký proskum tam v jeho oblasti. 57 pastory a vedoucí začali sloužit. Ale 25 let pozdě, jedna třetina zůstali ve službě. Tedy druhá třetina nějakým způsobem ukončili službu. Je to tam různý nějaký důvody. A mezi nimi 9 manželství propadly. Já říkám to křesťanský pastory a sudebníci. 9 manželství propadly. A to bylo to těžké. Byli jste někde tam v Kolince?
nebyl. A potom efeským, nebo to co to je. A byla to chvíli, byla si tak, dobře. Tak teď jsou jenom kameny. Kameny, je to tak? Tak. Jednou dne byl silný zbor. Úžasný zbor, oni prodávali duchovní dáry a tak dále. A teď jsou jen kameny. Proč? Když trvá, něco trvá. A jako to začne padat morálka společnosti, etika a začne propadat spolu. A znáte historie římské říše, je to tak? Možná četli jste nebo viděli jste na filmy Víckrát. Já vám krátce, já jsem řekl Marie, aby našla takové videoklipy, trošku si, a ona to našla a potom ona řekla, tač, to je moc silně, to, tam tady také svaté místě na Slovaně, to nemůže to ukázat. A tak, já jsem odvážný člověk, to, chtěl jsem to ukázat, ale ona byla šéf, a tak proto ona to, tak proto, ale kousek, budeme se podívat, jaká byla situace předtím než nějaká říše, jaký národ propad. Většinou je nějaký národ, říše a třeba nejenom třeba my mluvíme o národu, ale člověk osobně, rodina, když si začne rozpadat, osobně člověk padne dolů. A jako společnost, to se stalo do historie. Korinským, která když čteš 10. kapitola, to píše, jak 10. kapitola, když to máš zájem, tak teď čteš doma. To všechno se stalo nám to vystrahu, abychom nedatoužili po zlem jako oni. Ha? Tak to píše tak. Potom také. To se jim stalo, aby vystrádili obraz, bylo to napsáno k napomenutí nám, který zastihli celom věku. Nebo tako jako třeba jako, víš, jako příklad, třeba duch takto to připomíne nás, abychom to takto udělali. Proto máme mít, třeba když my říkáme, navrátíme se do Božího slova. Máme žít podle Božího slova. To znamená prakticky. Žít podle Božího slova a potom navrátit do Božího, jako do Bible. To znamená, že svém životě je, abychom neměli něco nesprávného. Aby naše etika, morálka byla vyšší. A to nás zachrání. Ne zachrání někoho jiného. A proto máme být pozorní, abychom nestali oběti ďábla. Tak proto, když je takové jako ďábel, jako kyšní, který opustila pokuště, a co jak můžeme žít dál, aby ďábel mě nedostal. Proto Bible píše, je, Bible to už a potom ukončilo. Buďte střízliví. Buďte střízliví. S
Střízlivý. Buďte střízlivý. Pozor! Buďte bdělí. Třeba včera moje žena chtěla jít do obchodu něco koupit a ona, můžu, paní? OK. Ona vzala jako tu peníženku, takhle velký, tu peníženku a šla na vinici do obchodu. A potom já jsem řekl, tak paní, je, ty nepotřebuješ tak pro vzít to celu, tu peníženku, to velký. Protože to je, proč to je velká, to nemůže jít do kapsy. Protože tam je nějaké důležité nějaké doklady toto. Třeba já jsem mi řekl, že jenom vezme si peníze, ne celo třeba tu peníze. Když třeba někdo, třeba mladý člověk, je, přijde, to vezme to a utíká, ty nemůžeš za ním běhat. Já jsem to řekl. Ale stejně ona řekla, neboj se, ona mě neposlouchala. To už její dopovědno. Ale já jsem řekl, že buď pozor, pozorní. Náš jako protivník ďábel a obchází jako lev, lvoci a chledaku pohlči. Tak proto třeba, jak máme žít v tomto prostředí, aby ďábel nás nedostal, abychom zvítězili. Za prvé, nemáme být pyšní. A je, protože všechno začíná v našem srdci z pýchu. A je taky, proto když v našem srdci je tam nějaké zranění. Třeba my všichni jsme zranění od malička, je to tak? Tak proto potřebujeme uzdravení, hodí uzdravení a Duch Svatý nám pomáhá, abychom byli zdraví. Aby naše srdce byly v pořádku. Tak. A potom za druhé, nesmíme opustit své místo. To neznamená, že nemám stěhovat někam jinam, to neříká. Bůh ti dal nějaké místo. Když ty jsi student, máma. Máma nepotřebuje běhat, třeba jako chodit po městě, když je tečko 9-10 hodin. A děti taky nepotřebují tam ve městě chodit, když je pohodě. A jako doma, ve škole, práci, ve sboru, když nějakou zodpovědnost máš, tam potřebuješ být věrný. A pán, když čas přijde, pán tě vezme, pověší. Tak. A potom, že máme se zepřít ďáblu. Máme se zepřít ďáblu. Bible to píše. Pozor a potom zepřít. A toto znamená. Zepřít. Nesmíme mu dát příležitost. Nesmíme mu dát příležitost. Když si malinký příležitost, když si němu dáš, tak on tě dostane. Mám tě. A potom to pokračuje dál. A potom Bible píše, že kvůli tomu máme být citliví na duchovní život a máme se modlit, abychom byli naplněni Duchem Svatým. Ježíš řekl, modlte se takto. A potom Otče náš a tak dále. A potom, pane, nevídej nás pokušení, ale vysvobodí nás od zlého. A potom říkal, že Matouš 26 a 41 tam píše, bděte a modlte se, abyste neupadli do pokušení. Hm?
máme se modlit, máme, abychom byli naplněni Duchem Svatým, abychom neupadli do pokušení. A proto Efeským tak píše, máme být pořád Duchem Svatým, plný Duchem Svatým. Plný Duchem Svatým. To je jako křesťané jedna možnost, aby člověk svítil na ďáblem a jeho plánem. Ale třeba do dneska my se díváme každý sám na sebe, že naše minulosti bylo to někdy to nesprávní. Já jsem třeba ti, nebyli jsme třeba jako tak pozorní, proto jsme udělali nějakou chybu. Pán to ví, z toho máme být uzdraveni, ale potřebuji si uvědomit jednu věc jasně, že život není 100 metrů běhání. To je maraton. Že když jsi prohlán v prvním kole, to neznamená, ty prohraješ. Můžeme svítit. Můžeme vyhrát v našem životě. Ale máme spolupráci s Bohem a máme přijímat Boží pomoc, Boží vedení, abychom svítili. A Bůh to chce, aby všichni jeho děti, abychom svítili. Tak proto dneska jsme, já jsem o tom přemyslel, že ještě máme čas, tak to tady končím to moje kázání, ale alespoň takhle společně chceme se modlit víc. Třeba ano, my porad modlíme se, ale teď máme šanci se modlit společně, proto budeme se modlit a poprosit Pána, aby nám ukázal, kde je naše slabší stránky a taky Bůh nám dal pomoc, abychom z toho byl ven, aby náš život, tvůj život byl pořádku, aby ďábel nás nedostal, aby ďábel nás neutočil, ale abychom měli vítězný křesťanský život, budenání křesťanský život, kde je plno života. Ježíš řekl, že lidé takto přichází, aby kradl, ale já jsem přišel. To je dobrá zpráva. Když my se díváme na negativní stránku, my jsme tak zklamání, vyčerpání, nemáme sílu, ale potřebuje se vždycky se dívat na jinou stránku, že Bůh nám dá jinou šanci, novou šanci a sílu pomáhá nám, abychom měli vítězný život v našem životě. Amen. Amen. Tak budeme se také modlit společně. Tak, chvali skupina, třeba nějaké Martine, nebo někdo, pár lidí jenom. A tesem. Žádá se nějaké písničky. A zároveň budeme se modlit, kolem 15 a 20 minut. Za prvé, tak dneska, co jsme slyšeli, náš protivník ďábel obchází a hledá, aby nás pohltil, aby nás likvidoval, ničí náš život. Tak, proto pomodlíme se každý, že aby Pán nám ukázal každému, že abychom se postavili proti ďáblu a proto Bůh nám dal jméno Ježíš, že my nemáme jako tu moc. Kdo je mocný tady?
ale Bůh nám dal proto jeho jméno, abychom mohli se modlit, vyjádět démoni, abychom poprosili Boha o pomoc a Duch Svatý nám pomáhá, abychom byli jako na plinském svátí, tak dále. Tak pomodlíme se každý na začátku společně za sebe, za svou rodinu, tak aby Bůh vám ukázal nějaké jako místo, abyste byli jako na plinském svátí, abyste byli jako uzdravení a tak dále. Tak pomodlíme se. Haleluja Ježíši. Děkujeme ti, že spočil ty po nás naše životě. Dneska jsme slyšeli podle tvého slova, že já byl ten, který je pyšný a taky opustil své místo a potom hodně pokušte, který přichází a odchází a on chce nás opustit. Pane, jmenuji Ježíšta, chceme ho čas stavit našem životě, aby nedělal nic, žádné špatné věci našem životě. Pane, člověku, ale naši rodina hodinej, aby naše rodina byla hodinána.
aby naše rodina byla naplněna těm svátkem, aby naše manželství bylo to čistý a pevný a dobrý, aby Satan neměl žádné místo naše manželství. Haleluja. Pane, podívej naši rodina, aby naši rodina byla podívej na věk nebožistá. Podělej naše děti, aby naše děti, i když jsou malí a dorostou dospělí, všichni vyrostli správně ve víře, podělej slovem, oni vyrostli, aby oni žili podle Božího slova, aby měli jasné myšlení od malička, aby měli jasné morálku, jasné jaké etiku v svém životě, aby nedostali nějaké žádný špatný vliv od tohoto. Tato společnost má svůj systém, aby to odmítáme věkliny šiksta. My jsme taky žili minule, ale teďko jsme vysvobodili z toho. My jsme vysvobodili z toho. Haleluja. Pane, podělej nám. Podělej naši rodina. Aby naše rodina byla podělá na věkliny šiksta. Byla naplněná. Manželka byla naplněná v tom státě. Manžel byl na blízkém státě. Manžel byl pevný ve víře. Jasně podle Božova jasně, věnuj se tam. Děkujeme ti. Děkujeme ti, věnuj. Haleluja. Haleluja. O je, pane, že vy to vidíte, kolem nás je tolik pokušení. Kolem nás je tolik pokušení. Haleluja. Pokušte, bohužel, mnoho, mnoho, o věci, aby nás pokušet. My to odmítáme ve jméně Ježíška. My nedáváme mu žádné přidobstvo, nedáváme žádné přidobstvo, aby něco dělal našem životě. Ve jménu Ježíška, když diable, ty jako démoni, odejdi od samice od našeho života, od naší rodiny, odejdi od naší manželství, odejdi od kamtíče ve jménu Ježíška. Děkujeme ti, haleluja, haleluja. Haleluja, ve jménu Ježíška. O Ježíši, děkujeme ti, já všechno, co ty konáš na všechny moci. Haleluja, děkujeme ti. Haleluja. Pomodlíme se dělat naše spory tady a v Lidni a v Lišově a v Hršovtíně, tam v Polsku, v Horkovici a taky jedna ta skupina tam, tam v Chorvatsku. Pomodlíme se, aby tyto svory pevně zůstal Božím slovem ve víře. Pomodlíme se, protože Satan, ďábel, nenávidí jeho, no, naše společnosti. Tak proto pomodlíme se, aby náš svor a svory byly pevní ve víře. Oče nebeský, děkuji ti za všechno, co ty po nás našem životě. To je ty si ten, který zakládal tyto svory. My se modlíme, aby tyto bratry a sestry a děti, mladí a dospělí, všichni, abychom byli společně ve víře, abychom vyrostli společně ve víře. Oče nebeský, ty si ty chceš tyto svory používat pro tvé radosti. Chceš tyto svory používat, aby mnoho lidí se obrátilo k Bohu. Aby mnoho lidí se stali lidmi zvědomícími. A mnoho lidí slodili tobě. Aby mnoho lidí byli zasadě věstosti. Pane, použiš tyto svory stále. Haleluja. Pane, podělej. Podělej nám věkne. Ochrání naše svory odešně od Leho. Ochrání naše svory odešně od Leho. Ochrání naše svory odešně od Leho. Haleluja, vejmenuši. Děkujeme ti. Děkujeme ti, vejmenuši. Haleluja. Haleluja, vejmenuši. Haleluja. Ještě pomodlíme se a pastory a to Petra a Vencu a Josefa a to Zdenka. A pastory, můžete přijít tam dopředu, budeme se modlit za vás, aby byste byli dobrým služebníci, aby byste byli
napne duchem svatým, poté se je, modlíme se za ně, aby jejich služba rostla dál dopředu. Tak stanete ruce na něm a modlíte se a děnete jim a pomodlíme se. Haleluja. Tak pomodlíme se. Haleluja, Otče nebeský, děkujeme ti za všechno, co ty konáš na všechny Otče. Skrze tyto prázdniny. Pane, vodené jim ve jméně Šiksta. Ochraň je od všeho zlého ve jméně Šiksta. Aby byli tam byli těm svátým. Aby oni od všeho rodili maximálně tvé jako společnosti. Pane, vodené jim ve jméně Šiksta. Vodené jim ve jméně Šiksta. Haleluja, naplň je s duchem svátým. Stále, aby byli na plný vodního slova a duchem svátě. Pane, ochraň je od všeho zlého. Vodené jim ve jméně Šiksta. Děkujeme ti, že oni jsou věrní, slodí dál, pane, vodené jim dál, pomoci jim všechno, co oni potřebují, duchovně, duševně, tělesně, materiálně a mentálně, co oni potřebují, pane, vodené jim ve jméně Šiksta. Pane, vodené jim ve jméně Šiksta. Haleluja, vodené jim děku. Aby vodě, aby byl voděným služebníkem, aby stál zlodil mocným způsobem a tu je jako království. Haleluja, vodiny, opane vodiny, haleluja, děkujeme ti. Haleluja, opraň odeš, odešel z levo, ve jméně se da. Já přikážu veškeré démonská moc, dnes správná moc, aby nepřistali její životě ve jméně. Všechno, co oni, co ty v Češi dělat vodě. Haleluja, vodě děkujeme ti. Haleluja, půjde pro tvé království stále ve chvíli. Děkujeme ti, ve chvíli. A ještě, co tu stanete tady, budeme se modlit, pastory, budeme se modlit za vás, který potřebují duchovní popor a sílu, otestem dopředu a budeme se modlit za vás. Oslovují nějaké potřeby. A nemá, čistí, nemoční. Vybr to je Biblia, jak napsáno, že je ve jménu Šiksta, my podložíme své ruce na místo, na tebe. A aby si byli zdraví. Také poté se dopředu, když máte nějaké hrudiny, nějaké rodinní problém, osobní problém, tak tělesný problém a čokoliv, kde se dopředu, tak pastory, tak vkládáte ruce na ně a modlíte si na ně. Ale pomozte jim. Haleluja, ve jméně Šiksta. Pojďte sem dopředu, kdo potřebuje. Haleluja. Děkujeme ti. Děkujeme ti, že ty jsi dobrý Bůh, úžasný Bůh. Ty jsi úžasný Bůh. Vodě na ní, ve jméně Šiksta. Pane, ty jsi úžasný. Češky, my jsme tvé děti, jak jsme dnes vás slyšeli, že jeho děti, ti ďábel, ďábel tebe utočí, protože ty jsi jeho děti. Ale máme, ale moc Ducha svatého, máme moc Božího jména, tak proto my se modlíme za tebe, abychom byli uzdravení ve jménu Šiksta, pane, modlíme i na jeho. Jeho situaci. No, já neznám jeho situaci, ale ty znáš jeho situaci. Pane, já se modlím za něho, aby byl vodělým člověkem, aby si naplnil duchem svatým, když je mě nemocný, aby byl uzdraven, aby byl uzdraven, ve jménu Šiksta. Vodělej jim, vodělej, praktikej se ho, strašně, jeho, to je jako, jeho potře, potřebí, tak prosím, naplni ho, naplni ho, naplni ho. Ale pomoz mu ve jménu Šiksta, pomoz mu ve jménu, uzdraví ho, srdce uzdraví, a tělo uzdraví, duše uzdraví. Haleluja, pane, vodělej, vodělej ve jménu Šiksta. Haleluja, aby zvítězil, haleluja, aby zvítězil, a na děble, pane, vodělej ve jménu Šiksta. Haleluja. Haleluja.
Pane Ježíši, ty znáš Hondo dobře, ty znáš jeho mysl, jeho srdce, jeho tělo, jak on přemyslí, jak on žije, ty znáš všechno. Pane, já tě poprosím, aby si ho uzdravil, aby měl normální rozum, normální myšlení, ve jménu Ježíša. U tebe všechno je možné, u tebe všechno je možné, u tebe všechno je možné. Aby ti normálně, hodinej, hodinej uvedinej. Halleluja, děkujeme ti, děkujeme ti, halleluja, paní nene, halleluja, děkujeme ti. O Ježíši, děkujeme ti, že jsi bude na nivu úžasný. Halleluja, děkujeme ti, jsi dál, halleluja, všechno, máš nějaké. Pane, já se modlím za Eriku ve jménu Ježíša. Ona je nemocná, je naší, jeho její srdce, její mysl a její tělo, všechno, ty jsi stvoril. My dneska jenom tak podle tvého slova, podle tvé ruce na něho staní, pane, aby si uzdravil. Ona nemůže dýchat, pane, uzdraví ve jménu Ježíša. Já přitaju veškerá démonská moc, nemoc, veškerá nějaká špatná, a věc, aby nezůstal za nezůstalý její chod. Pane, uzdraví ve jménu Ježíša. Onej do konavice tyto duchové vly, jaké vlivy. Onej do konavice ve jménu Ježíša. Pane, hodiny, hodiny, my přijímáme tvoje uzdraví. Přijímáme tvoje uzdraví. Pane, uzdraví, použij to pro tvé kráv. Ty znaš všechno, ona chce sloužit tobě, chce být domů, on tobě, on sloužit se, ve jménu Ježíša, pane, pojďme, uzdravíme, použij to pro tvé kráv, ale dotykej se jej tě, naplni, naplni si tě, ve jménu Ježíša, halleluja, děkujeme ti, modlíme se ve jménu Ježíša, učitelé. Aleluja. Aleluja, pane. Ty znáš jí to vlastu, pane. Ona byla v nemocnici, ale díky Bohu, že teďko ona je doma ve jménu Ježíša. Pane, to je tvoje milost. Bez tvoje milosti my nebudeme ani kterým ve jménu Ježíša. Pane, děkujeme ti, že ona je teďko doma. Pane, schopná slodit tobě, schopná žít normálně, ochrání odešel od těch, její divotě, já přikladu bez krvi, že on chtělo, aby odešel její od těch. Pane, dej jí duchovní síly, utraví, utraví. Ověc, naplní, naplní, naplní svý duch, aby byli poděl, aby byli poděl, aby byla poděl. Halleluja, dobrá manželka a v budoucnosti, aby měli děti a dějina mě vědět. Halleluja, hodiny, hodiny, aby mi tato nemoc nikdy se nevrátila. A nikdy tato nemoc se nevrátila. Říkají, aby se nevrátila. Děvoji mluví, že si se vrátila. Děkujeme ti, halleluja, halleluja. Děkujeme, budeme se, poděkujeme Bohu a poděkujeme tvými ústy, poděkujeme Bohu, ve jménu Ježíša. Děkujeme ti, pane, za všechno, co podáš v našem životě. Bez tvé milosti my nebudeme jít ani vtedy. Všechno je tvá milost. Všechno je tvá milost, tvůj dár. Děkujeme ti, že my máme rodinu, děkujeme ti, máme přátelé, děkujeme ti, máme manželku a děti a manžela.
děkujeme ti za tyto bratři a sestry, děkujeme ti za všechno, co ty konáš v našem životě. Ale my to víme, že ty máš ještě věci podělaní pro nás. My to víme, že ty máš věci podělaní pro nás. My to přijímáme do našeho života. My to přijímáme do našeho života. A lidi, kteří nemají děti, aby měli děti, aby kdo ne, založili rodinu, aby založili rodinu. A aby třeba finanční těžkosti, kdy budu mají, aby to z toho, aby dostali ven nejvěře všichni. Aby dělávská a nějaké dělávská moc, aby nemoc pamět, aby nezůstali naši životě nejvěře. Pane, pomož nám, naplní nám, uděnej nám nejvěře. O, rama, rama, rasa, rama. Na věky, to věci od nás, v tomto krámě zpívám.
vděčnost vám dá sílu, radost a jistotu. A to jsou věci, proti kterým už se nepostaví. Pokoj vám, Pán vám žehnej, a teď je před námi plno času a jídla. Tak já požádám nějaký silný muže, aby jsme dali židla na stranu některý a udělali prostor tady v klince a budeme ještě spolu, strávíme spolu čas. Je to tady úžasný, ano, jsme tady shromáždění, nás tady plno, bratrů a sester a Ježíš je tady s náma. Proč máš takovou radost? Protože Ježíš je všechno, co má. Děkuji Bohu, že propustil moji manželku z nemocnice, že ona už může být mezi náma. A kde pak ji máš? Tady. Co nám řekneš o Bohu? Bůh je úžasný a uzdravuje. Je úžasný, velký, obrovský. Deniska, jo? A kde máš kamarádky? No, oni jsou tam. A tady je nás DJ! A technická podpora? Ahoj! A tady jsou naši mladí!